Rychle, rychle, pospěšte si. Proč jsi zaparkoval tak daleko? No, dělej. No, dělej, ať nezmeškáme tvůj vlak. Ha. Dělej, startuj. Ale povol ruční brzdu. Tobě to trvá, to... Vyprávějte mi o sobě. Radši se pořádně, prosím tě, koukej na cestu. Ano, ale když se v mém životě objeví tvoje dcera, tak snad... Ale nesmíš to přehánět. Dávej pozor. Proč jedeme zrovna tudy? Protože je to kratší. Proč jedeš ulicí Makarany? Tuhle hodinu tudy nikdo rozumnej nejezdí. No to je šílenc. Pane Bož. A nebo spíchej, máme času dost. Děkuji. Blázen, už se nenarovná. Ubožáček. Teď tuhle tu. Já. Uhni, když je pracuju. Je to zvláštní, nemehlo. Když objevíte ženu, která znala vašeho muže dřív. No. Ale kde pak? Ale ano, znala jste ho. Tohle ne, to patří od je ulice dál. To říkáš teď co? Jaký býval dřív? Ne moc velký, modrooký. Ano, to vím taky. Chtěla jsem tím říct, že se za ta léta vůbec nezměnil. No vidíš, a máme to. Vážný. Když jsem ho poznala, vypadal ještě jako chlapec. Nemluvte na mě. Prosím vás, nemluvte na mě.